právě většinou nemám vůbec ráda tady ty, když mám mluvit sama za sebe, protože většinou nejsem moc vtipná, to je narychlo. A takže ani nevím, no, nějak jsem se nechala přemluvit. Tak asi to trošku souvisí se Stardance, kterou já jsem přejmenovala na Lemro Dance, tak asi na tancování, doufám, že hlavně na tancování. A jestli já bych měla otázku na Krause, no, jestli už není unavený z toho. Docela jo, hodlám si dám skleničku vína, protože jsem byla autem a říkala si, že nemůžu si dát, tak si dám skleničku. Vína bych byla uvolněnější.